Jsou strojaři dobře placení? Určitě jsou dobře placení a myslím si, že je to z toho důvodu, že umí něco, co ostatní ne. Co to je? Něco vymyslet, vymodelovat, vykonstruovat, vypočítat a nést za to zodpovědnost. Studovala jste strojařinu i proto, že vás lákal dobrý plat? To ne, protože já jsem od malička měla ráda autíčka, zbraně a kradla jsem všechny tyhle věci klukům na písku. Do té doby, než mi mamka koupila moje vlastní a pochopila, že strojař prostě budu. Jste v profesi spokojená? Naprosto, neměnila bych. Více najdete na vhlavniroli.cz.